Tady u nás letí balónek, ta vám točím, to natoč video. Je to krásný, občas tady lítá, občas to tady vidím. A teď už to jde za lesem, takhle krásně někam, já nevím. Jo, pošlu to je do natoč video. To je paráda, je to hezky. A já bych ale do toho nesedla. Já se moc bojím. Já se bojím letadel a bojím se i tohodle. No. A už jde asi někam přistávají dolů. No. Margita Stehlíková. Na shledanou.